Poprvé v novodobé historii šumperského hokeje udrželi v Hradci první ligu. Navíc chyběly jen dva body k tomu, aby si tým Radka Kučery zahrál play-off. Do skupiny o baráž si Draci odnesli 12-bodový náskok ze základní části před 13. Berounem. Medvědům se sice částečně podařilo ztrátu smazat, ale Draci 3 kola před koncem zvládli zápas v Kadani a udělali tak poslední definitivní krok k záchraně první ligy. Poslední zápas na domácím ledě měli Draci sehrát ve středu 21. března. Litoměřice však požádali o zrušení zápasu a šumperský Salit jejich žádosti vyhověl. Připravil však náhradní program. Draci sehráli exibiční zápas mezi sebou. Ve druhé třetině se však proti Drakům postavili mladí Draci Šumperk. Kluci, o 3 hlavy menší, však svoje starší kolegy rozstříleli 10-0. Tomáše Šturalu tak fanoušci vyhnali z brány skandováním "My máme golmana, vy máte díru". V utkání padlo 20 branek. Po skončení zápasu se na led nahrnuli diváci a pak už bylo slyšet jen cvakání z pouští a cvakání propisek. Tak jak hodnotíš letošní sezónu, jak se ti líbila? Takže letošní sezóna pak byla fakt suprová. Nevynechala jsem ani jeden zápas, teda když se Draku někdy nedařilo, tak to do hokeje patří, takže já jsem byla spokojená. Který je tvůj nejoblíbenější hráč? Michal Volecký. Číslo 66. A budeš chodit i příští sezónu? No, jelikož jdu na Gimpl do Šumperka sem, možná, jestli se tam dostanu, tak nevím, jak to budu stíhat, ale určitě se mi nasnažím. Díky moc. Jak dlouho chodíte na hokej v Šumperku? No strašně dlouho. Od narození. A to je jak dlouho? Já jsem se narodil 53 roku. Který je váš nejoblíbenější hráč? Všichni. Všichni. Ne, všichni. Všichni. A chystáte se chodit i příští sezónu? Samozřejmě. Budete na každém zápase? Musím. Tak hodnotíš letošní sezónu, jak se ti líbila? Tak myslím, že byla úspěšná. Zachránili jsme se, škoda play-off nevyšlo, 2 body, ale spokojenost. Byl jsi na každém zápase? Na jednom jsem nebyl, asi Hradec z Králové, ale všechno jsem sledoval přes internet. Který hráč se ti v letošní sezóně nejvíc líbil? No byli tady asi všichni dobří, ale asi Karel Plášek. A budeš chodit i příští rok, nenecháš si udělat další prvoligovou sezónu? Tak určitě, že jo, prvoligový a budeme chodit dál i nadále. Michale, letošní sezóna hodně úspěšná, jak ji hodnotíš? No tak určitě, hoši, no tak určitě a já nevím, hodnotím i tak, že jsme se mohli dostat, byli jsme kousek od playoff, takže pro mě, pro nás všechny by bylo nejlepší, kdybychom se tam dostali a na příští rok to je pro nás výzva, že to dokážeme hrát, že jsme to dokázali udržet poprvé a na příští rok doufáme, že toho dosáhneme taky. Takže pro příští sezónu cíl playoff? No určitě. A co ti čekám v následujících hodinách, dnech, týdnech? V následujících, jo, chystám se dodělat maturitu. Takže já se vrátím do Ostravy zpátky a budu dodělávat, budu se učit. Odebírám se na chalupu, kde budu mít klid a tam se budu připravovat na maturitu. Zakončení sezóny už proběhlo s týmem, nebo vás ještě čeká? Dneska večer to proběhne tady, takže na Blue Staru, takže asi se tam uvidíme všichni, nevím, kdo tam přijde, takže. Co říkáš ještě na šumperské fanoušky? No vynikající. V Havířově to nebylo takové dobré jako tady. Tady jsou oddaní, si myslím, i když někdy v místech taky dokáží zapískat, ale to k tomu patří, takže si myslím, že super. Aleši, letos hodně úspěšná sezona, určitě budeš souhlasit. Navíc pro tebe individuálně taky, protože jsi byl jeden z nejproduktivnějších backů první ligy. Čím to, že se ti tak dařilo letos? Tak za to musím poděkovat určitě spoluhráčům z Liney a ostatním, protože ti mě to připravovali a jsem měl to štěstí, že mi to tam občas padlo. A takže díky celému mančaftu a hlavně naší Lajně, no, Melounovi, Novasovi, Karlovi Pláškovi a tam hrál Cinkoš a teďka na konci Hlína, takže určitě díky ním. Jaká byla nálada teďka na konci zóny v kabině? Chyběl vám ten poslední krůček, abyste měli záchranu jistou? Tak bylo to těžké, jako všichni si myslí, že to je jednoduché, když máte tam 14 bodů náskok, jo, jako nebylo příjemné tady po mostě číst nějaké věci, že jsme to pustili schválně a takové keci, jako to nikdo, dám ruku do ohně za každého z nás v šatně, že to nikdo neudělal. Prostě je to fakt strašně těžké na psychiku a už bylo odehraných nějakých 60 zápasů, takže i fyzicky a jsou rád, že jsme to zvládli v Kadani a potom, že jsme to zvládli ještě ukončit pěkně v Berouně a jako tomu asi víc není co říct.
Sezóna je za námi, co tě čeká v následujících týdnech? Pojedeš někam na dovolenou, dáš si chvíli od hokeje odpočinek? Tak určitě si dám chvíli a budu se věnovat teďka co nejvíc rodině a dětem, protože manželka si zaslouží, abych teďka trávil 24 hodin s ní, protože to bylo fakt hodně, cestování, všechno, takže jsme nebyli mu skoro vůbec doma. Co nejvíc s dětma a s rodinou. Karel, letos první sezóna za Draky, jak se vám líbila, jak se vám hraje v Šumperku? Jo, tak co jsme si řekli, to jsme si splnili, tak já si myslím, že dobrý, no. Určitě super. Já jsem se tady zahrál strašně moc, dostával jsem důvěru a doufám, že jsem to vrátil. No. Podepsal jsi na příští sezonu, je to pravda? Jo, teďka před chvilkou. Před zápasem nedělal. Takže jaký je cíl Draků pro příští sezonu nebo tvůj individuální? Já, tak to individuální sport není, takže já bych si přál, prostě chtěl bych hrát playoff, já si myslím, že to je každýho sen tady, no. Nehrát jenom ten spodek, no, říkat si, no, nespadnem a to, jako je to pěkný, že se to udrželo a já bych chtěl hrát playoff. A ty máš za sebou hodně sezon v extralize, co bereš za svůj největší osobní úspěch v své kariéře? O, tak já mám dvě medaile, jednu se Znojmem, tam jsme byli třetí a pak jsem hrál za Znojmo první ligu a vytáhli jsme Vítkovice a tam mám vlastně stříbrnou, no. Ale jako největší úspěch je vlastně, že jsem tu extraligu mohl hrát, jo, to je super. To. A kam pojedeš na dovolenou, co tě čeká v následujících týdnech? Ježiš, na dovolenou nevím, já se budu věnovat, teďka mám mladého kluka, hraje hokej, oni ještě neskončili, oni ještě hrají, teď budou všelijaký turnaje, tak já budu mít dovolenou zase na zimáku, takže budu cestovat s ním a koukat se na něj. Tomáši, letos jsi byl jedním z nejvytíženějších golmanů první ligy, konec sezóny, jak se cítíš? Odchytal bys ještě nějaké zápasy? No tak asi jo, ale zápas do zápasu už to bylo horší, těžší. Jsme rádi, že už je konec, takže bylo to dlouhý a náročný. Jo. Jak těžký byl ten závěr sezóny? Měli jste tu první ligu téměř zachráněnou, ale pořád chyběl ten poslední krůček. No právě ten poslední krok, to byl to nejtěžší. Přišlo mi, že jsme byli už křeči, už jsme to chtěli co nejdřív ukončit a myslím, že to bylo jedna z nejtěžších částí sezóny. Tomáši, je konec sezóny, co tě čeká v následujících týdnech? Pojedeš někam na dovolenou, dáš si od hokeje pauzu? Tak na dovolenou, tak tu bych chtěl, uvidíme, ještě není nic naplánovaného. Určitě pauza nějaká bude, ale budu chtít zase hrát inline přes léto, abych aspoň nějak trénoval, že? Takže pauza nějaká bude, ale určitě nedlouhá. Budeš příští sezónu chytat Šumperku? To ještě nevím, my jsme se s panem Českým ještě na tohle téma nebavili, nějaký dotazy na stylu, jestli tady chci zůstat, už tady byli, takže my to budeme řešit teďka po sezóně. No. A ty osobně bys chtěl? Tak určitě, tak mě se tady líbí, tak proč ne? Ano, dneska večer vás čeká rozloučení s týmem, rozloučení s úspěšnou sezónou, jak se na to těšíte? Tak určitě se těšíme, že jo? Jak hodnotí sezonu? Tak určitě pozitivně. Hlavně cíl jsme splnili, tak jako asi všichni jsou spokojeni. Ten cíl byl jednoznačně to udržet a to se nám podařilo. Buďme rádi za to, že to nebylo v baráži, že jsme to zvládli dřív. Škoda toho play-off o dva body, no. To by se moc dařilo v únoru, dal vás v každém zápase minimálně gol nebo dva. Čím to bylo, že to najednou přišlo? Jo, to kdybych věděl. Já bych si neřekl, že se mi nějak dařilo, jako já si myslím, že jsem hrál víceméně furt stejně, spíš se to ke mně nějak odráželo a jako celé léto se nám začalo nějak trošku dařit. Potom špatném lednu, to buďme rádi za to. Co ten konec sezóny? Zbýval ten poslední krušek, pořád se to nedařilo. Jak to hodnotíš ty? Jak jste to viděli v kabině? Jo, dramaticky jsme to viděli, nebo ne, dramaticky. Jak to říct slušně? Ne, vůbec to nebylo jednoduché. My jsme věděli, že prostě máme dostatečný náskok, možná jsme to měli trošku v hlavách. A to se možná podepsalo na těch výkonech, na těch domácích zápasech. Je nám to líto hlavně kvůli divákům, že jsme to mohli ukončit tady. Ale nakonec jsme se z toho dostali a zvládli jsme to. Kam se chystáš teďka po sezóně? Pojedeš někam na dovolenou? Já se chystám na dovolenou asi na 4 měsíce do Vlčovic domů. A budu to prokládat dovolenou ve Vlčovicích. Takže super. Budeš u toho sledovat baráž o první ligu, protože tam se dostal Havířov, tvůj bývalý klub. Že bych to nějak jakože sledoval, mám tam hodně kamarádů, takže se na to podívám, přeju jim to klukům. Hlavně to, co se tam děje, tak ať mají první ligu, zaslouží si to. Další sezóna je za námi, tentokrát hodně úspěšná. Podařilo se splnit všechny cíle, které si klub před sezónou vytyčil? Podařilo se splnit cíl, že jsme se zachránili.
Ale už na tiskovce před sezóní jsem říkal, že je cílem trvale v průběhu sezóny nebýt mezi posledními čtyřmi. Do Vánoce nám to dařilo. V lednu z 9 utkání jsme 8 prohráli, klesli jsme na předposlední místo. V únoru zase famózně jsme se škrabali, ale oni vyhrálo i okolí kolem nás, vyhrávali. Musíme být spokojení. Pár utkání doma v tom závěru to zahaprovalo. Na druhé straně kluci se semkli a zase venkovní zápasy. A hlavně v Kadani a potom už kosmeticky v Berouně prokázali, že ten manšaft má vnitřní sílu, takže jsme se v celku v pohodě zachránili a z tohoto pohledu můžeme být spokojeni. A my jsme zastavili ten jumping konečně 6. rokem, a co to děláme s Radkem Kučerou hokej. Já osobně jsem spokojen. I po finanční ztrátce dopadla sezóna v pohodě? Tak samozřejmě nákladovost ještě není známa, protože dobíhají faktury samozřejmě hráčů až do května, doprava, hokejky. To víte, že to není jednoduché. Podaří se zajistit prostředky i pro příští sezónu. Můžeme teďka říct, že v příští sezóně se bude hrát Čumperku první liga? Já to v tuto chvíli nevím, protože každý rok panuje nesoulad. Na straně jedné stabilizujete hráče ve formě smluv, čili to je prostě sčítání a násobení, kolik ta sezóna na mandatorní výdaj může stát. A na straně druhé hráčům právě skončila sezóna a mě čeká nejvíce práce, obcházet sponzory, partnery klubu a já nevím ve finále, kolik se mě peněz setká. No a na konci se to musí protnout. Já jsem známý tím, že bez ohledu na soutěž, kterou hrajeme, nesmím na konci sezóny dlužit. Já si myslím, že tuto sezónu se to podaří a následující sezónu to je jeden velký otazník. V případě, že příští sezónu se v Šumperku bude hrát první liga, bude cíl zase ten, aby se Šumperk udržel, nebo máte vyšší ambice třeba na playoff? Já vás opravím, ne, v případě, v Šumperku se určitě bude hrát první liga, v každém případě, to víte, že s jídlem roste chuť. Já bych rád to nějakou příčku posunul. Už teď poměrně těsně jsme ztratili 2 body, nebo o 2 body jsme nedosáhli na 8. místo. Je to dáno propadem v tom lednu. Je potřeba budovat manšaft, aby si nahrál body v průběhu té sezóny a na konci té sezóny neměl takové trápení. Jestliže v tuto chvíli jsme skončili i vlivem toho konce, jak se prostě zápasy rušily, na 3. místě od konce. Určitě to budu chtět posunout nějakou příčku, ale je to hodně o tom, jak si manšaft sedne. V tuto chvíli je podepsaných 5 smluv na příští sezónu. To nejlepší v tuto chvíli, co u nás je. Další jednání bude probíhat zítra, čili do konce dubna předpokládám, že bude známý kádr. Budu chtít s Radkem velmi, nebo trošku posílit a tím pádem by se měly dostavit i lepší výsledky. Šumperk byl v letošní sezóně jedním z týmů, který nestřelal nejvíc branek, čili ofenziva dobrá. Budete posilovat v defenzivě? Určitě budeme, vemu to od konce, budu chtět brankáře ponechat. Nabídka mu šla, vzal si čas na rozmyšlenou, celku logicky čeká, jestli nějaký laso z extraligy přijde. Defenziva jednoznačně je potřeba posílit. Na straně druhé je vidět, vnímat, že současný hokej je o tom, že 5 hráčů brání a on, ten útočník se musí prostě vrátit. Čili já bych všechno neházel na obranné řady, ale obranné řady bych chtěl posílit. Například Jiřím Suchým, který tu odehrál konec sezóny, jak to vypadá s ním? Jiřím Suchým jsme domluveni a momentálně je v rekonvalescenci. Jsme domluveni, že se potkáme, základní pilíře, asi chápete, finanční, byly řečeny a uvidíme. Vyjádřil zájem, že jestli první ligu, tak v Šumperku, bydlí tady v Bruntále, má to kousek, má tady přítelkyni, než někam dojíždět do Ústí nad Labem, kde tuto sezónu nějak začínal. Já myslím, že se to podaří. Radku, letošní sezóna asi nejúspěšnější v té šumperské historii. Tak co pamatuju, tak asi určitě a myslím si, že vždycky se zachraňovalo přes baráže, jestli se nepletu a dneska jsme to zachránili v základní části, šáli jsme po playoff, tady nám uteklo pár bodů, takže nebolí o 2, takže si myslím, že jako super a můžeme být maximálně spokojení, takže já si myslím, že to je jedna, nebo ne jedna, ale nejlepší sezona, která se v Šumperku hrála.
Radko, na konci sezóny chyběl Šumperku pořád ten poslední krůček k tomu, aby měl záchranu jistou. Jaká byla nálada v kabině? No tak určitě to nebylo jednoduchý, protože vždycky ten poslední krok, jak se říká, a to je jedno, jestli člověk hraje baráž o postup, nebo jestli hraje o sestup, nebo jestli hraje playoff, ale ten krok je vždycky nejtěžší, ten poslední, a my jsme to chtěli za každou cenu udělat, a ono z té přeměry snahy to dopadlo vždycky tak, že se nám to nedařilo a tahalo se to vlastně až do toho čtvrtého kola, nebo vlastně čtvrtý kolo před koncem, co se nám zbývalo, tak tam se to vlastně rozhodlo až vlastně v té Kadani. Jo. Přitom jsme měli tady vlastně matchboli doma už s Mostem a tam jsme to neodehráli dobře, když jsme vedli 3-1 a takový zápasy prostě jsou a říkám, ale cením si toho, že ti kluci se semkli a hnedka vlastně další zápas venku jsme to rozhodli. No. Za chvíli začne tvorba kádru pro další sezónu, nějací hráči už jsou podepsaní, budete zhánět nějaké posily? Tak ono všechno to závisí od toho, kdo tady z těch hráčů zůstane, kdo tady nezůstane. Toto bych zatím ještě nechtěl nějak otevírat. Spíš bych to nechal ještě až na pozdější dobu, teďka je to všechno čerstvý, vlastně dneska jsme skončili nějak oficiálně, teďka tam bude nějaký takový meziplyn a pak se uvidí, co jak dál. No. Radku, sezóna skončila, pojedeš někam na dovolenou, dáš si chvíli od hokeje odpočinek? Tak asi ne, máme zatím na plánu dovolenou až v červenci, ale jako přiznám se, po stránce nervové toho bylo docela dost jako, a myslím si, že ještě se tomu vrátím zpátky, tady prostě ten mančaft, na který jsem mohl stát na té střílejce, tak jim strašně moc děkuju, protože to byla zase jedna sezona, z které já budu čerpat strašně dlouho, a i když teďka jsme třeba všichni vysílení a nervově, oni fyzicky, tak si myslím, že za týden, za 14 dní budu na to vzpomínat jenom v těch nejlepších superlativech. Budeš trénovat Šumperky v příští sezóně? To nikdo ještě neví. A chtěl bys? No tak uvidíme, no tak určitě, samozřejmě mě hokej baví a vždycky jsem chtěl dělat hokej v Šumperku, a tak uvidíme, jak to dopadne.